Václav Klaus mladší končí v politice. Důvody jsou prý hlavně osobní. Hnutí Trikolora tak nepovede do letošních parlamentních voleb. Nebude nikam kandidovat a ukončí veřejné aktivity. Spekuluje se o tom, že za náhlým odchodem mohou být i zdravotní důvody. Chyba je ve mně, nemám energii. Těmito slovy na svém Facebooku oznámil poslanec Václav Klaus mladší odchod z politiky a veřejného života. Musíte s toho mít radost a chuť, jo. Jack Welch si řekl, že když farkujete před frací a nechce se vám, tak máte do minuty skončit a to moje rozhodnutí bylo hodně osobní. Dlouholetý ředitel gymnázia a odborník na školství vynikl v politice v roce 2016 v řadách občanských demokratů a o rok později získal v parlamentních volbách nejvyšší počet preferenčních hlasů. Je to signál pravicových voličů, že hodnoty, které hájím, má smysl zastávat. Z ODS ale vystoupil a založil vlastní hnutí Trikolora. Zda by mohli za odchodem z politiky stát zdravotní problémy, politik nechtěl blíže komentovat. Nechce se mi asi jít za rámec toho, co jsem řekl, takže já jsem se vždycky snažil tak jako otevřený a to snad myslím, že lidi oceňovali, jako nedělají ty politické triky, ale zase tak jako úplně v osobní věc nechci. Já bych odhadoval, že bude někde ve sféře zdravotní a že bude opravdu důležitý, zásadní, aby změnil svůj životní rytmus, proto vypíná vlastně před finišem, před velmi zásadními podzimními sněmovními volbami. Sám Klaus odmítá, že by důvodem byly výsledky Trikolory v předvolebních průzkumech, kde se dlouhodobě pohybuje pod 5% hranicí. K odchodu svého syna se vyjádřil i ex-prezident Václav Klaus. Prezident Klaus by odchod svého syna z politického života považoval za velkou ztrátu pro českou politiku. Pokusí se jej přesvědčit, aby vše ještě uvážil. Poslancem Václav Klaus mladší prozatím zůstává. Tereza Nováková, CNN Prima News.